amatérské scénky, tápající moderátoři, slaboduché reklamy, pravá česká soda, letní kino Pardubice. Dobrý večer, teda. Čem je vlastně to dnešní promítání české sody tak unikátní? Já tě tady samozřejmě pěkně vítám v Pardubicích. Česká soda, když vznikala v 90. letech, tak mě nenapadlo, že by bylo možné z ní udělat filmovou verzi, protože v té době ještě nešlo překopírovat videa na film. Když se to tak ukázalo, tak my jsme vlastně byli, to je první český film v dějinách, kde je video skopírováno na filmový materiál. To bylo v roce 97. Vybral jsem nejlepší příspěvky z české sovětosti, toho nejlepšího a toho, co jsem si myslel, že přežije. Nevím, jestli dneska všechny věci budou aktuální, jestli už některé nezestárly, já jsem sám ji od té doby neviděl. Česká soda se tehdy uváděla v kinech 2 roky a v roce 1997 byla druhým nejnavštěvovanějším českým filmem v kinech. Pak její život skončil, protože my jsme neměli smlouvy se všemi autory na filmovou verzi. V době, když vznikala, jsme netušili, že bude filmová verze, tak jsme jim to do smlouvy nedávali. A jeden z autorů proti této filmové verzi protestoval, dokonce letos skončil soud s ním, kdy soud nám vlastně nedovoluje tuhletu verzi, která je považována za samostatné umělecké dílo jiné, dál komerčně, veřejně uvádět. Protože ten protest byl už dávno, tak její poslední promítání jediné bylo v roce 2007, tady v Pardubicích. A že bylo jediné, ukazuje i to, že na obálu, teďka, když vyhledával pan Motička tyto kopie v Praze, tak na obálu je tam napsaná adresa odesilatele letní kino Pardubice. Mezi tím nikdo neviděl a dneska je znovu vidíte vy. Jsme se rozhodli totiž udělat tu jednu projekci, protože tehdy na to promítání povolení bylo. A to povolení je tak formulováno obecně, že já jsem usoudil, že z něho, že odstojím soudu, že Pardubice můžou promítat tu českou sodu vždycky. Tam bylo povolení pro Pardubice a nebylo uveden rok, nebylo uvedený nakolikrát. Takže vlastně Pardubice budou věčně za 20 let jediné projekce, na kterém se budou scházet obyvatelé České republiky, budou v Pardubicích, kde je jediné město, kde máme povolení. Náhodou tímto nedostatkem. Fero, říká Fero. Fero, já moc děkuju. Děkuju. Za chvilku se určitě s chutí podíváme na filmovou verzi české sody. Jakou má stopáž, víš to? Myslím, že má stopáž hodinu a půl, ale nejsem si jistý. Já se jenom všem chci, kteří českou sodu neznají, omluvit za to, že možná už tam letos zestárlo. Je stará vlastně 20 let. První díl vznikl v roce 93. Ale na druhé straně vám chci říct, že v době, kdy vznikla, všichni si ji báli. Česká televize postupně odsunula na ČT2 a nechala umřít. Novináři nás odsuzovali tehdy, ale když se dneska podíváte, kolik je v ní svobody, svobodomyslnosti, to všechno si v 90. letech dovolovala, tak pochopíte, že tehdy ještě nebyly mantinely svobody. Dneska už je máme a dneska po 20 letech by mnoho z těch příspěvků, které vidíte, vůbec nemohlo z různých důvodů vzniknout. Takže proto se takhle zlegendarizovala, protože to je první a zatím stále poslední takový spontánní projev svobody na obrazovkách veřejnoprávní televize, který bych byl rád, kdyby se obnovil, ale nevěřím tomu, že se to dneska v současnosti ještě někomu podaří, protože všichni z těch lidí, kteří tady to snášeli, dneska už by to takové zesměšňování sebe nebo různých věcí už by neunesli. Děkuji. Já děkuji. Děkuju.